Ahoj, já jsem David, hlavní instruktor motoškoly Přijďte se projet a rád bych vám představil náš týdenní kemp, jehož účelem je týden jezdit, bavit se a setkat se s mistry řidítek. Kemp je určený jak pro ty, kteří řidičský průkaz mají a chtějí se zdokonalit, tak i pro ty, kteří řidičský průkaz ještě nemají a chtějí jej touto zábavnou formou během týdne získat. První dny jsme na nespevněné povrchu na krásné trati v Šiklově Mlýně, neboť jízda ve vhodném terénu je mnohem bezpečnější a zároveň zábavnější. Učíme se vše po jednotlivých úkonech a k tomu nám slouží množství motorek od elektrických trialek, motorových trialových speciálů, přes lehká endura až ke kompletní flotile řady GS od BMW. Náš osmiletý instruktor Máťa vám ukáže, že jízda na motorce není o síle, ale o citu pro balanc a pro ovládání spojky, plynu a citu pro brzdy. Ti, kteří již jezdit umí, se v ovládání zdokonalí a mohou se naučit pokročilejší techniky. Začátečníci získají důležité základy a návyky, na kterých potom mohou stavět. Každému ukážeme, že terén je neuvěřitelně zábavný a že jej zvládnete a hlavně užijete si i vy. Máťa, který váží 30 kg, vám ukáže, že k tomu nepotřebujete žádnou sílu, abyste zvládli 230 kg těžkou motorku. Má samozřejmě jako vy trošku štěstí, že jezdí na nejlépe ovládatelné motorce. Že je vše o technice a nikoliv o síle, vám ukáže naše instruktorka Anička při výuce správného zvedání motorky. Zlepšit své terénní dovednosti a tím i dovednost v ovládání motorky můžete i pod vedením Martina Matíčka, mistra republiky v triálu. Jezdit na motorce, se kterou vyhrál titul mistra republiky, a to pod jeho vedením, je opravdový zážitek. Když se naučíme motorku ovládat, tak se přesuneme na asfalt, kdy na asfaltové ploše pod vedením Martina Krátkého, mistra Evropy ve subdrivingu, si vyzkoušíme limit jízdy na tomto povrchu. Kdo chce, tak může vyzkoušet i naši subdrivingovou motorku. Jeden den rovněž zavítáme na asfaltový okruh do Vysokého Mýta, abychom se zdokonalili v jízdě na asfaltu. Samozřejmostí jsou jízdy v provozu v průběhu celého kurzu.